Dobrý den, u telefonu Gustav Maňásek, firma Demolition SRO. Můžu mluvit s panem Volovským? Ano. Děkuju. Tady je pan Gustav Maňásek, firma Demolition SRO. Já mám pro vás blbou zprávu. My budeme stavět přípojku k dálnici a ten váš barák budeme muset zbourat. No, já vám zbourám. Koho zbouráte? To na to zapomeňte. Já tady mám výpis nemovitostí k demolici od katastrálního úřadu a vy tam na tom vašem pozemku máte dva domy, jeden je rozestavěný, druhý je hotový a ten hotový musí jít pryč. No, vy jste se zbláznili, ne? No, v žádném případě. To je v zájmu státu. Na to zapomeňte tohle. No počkejte, jako já tady mám akorát nějaký výpis nemovitostí k demolici a musím konat svoji povinnost, tak vám volám. Vy o tom ještě ani nevíte pořádně dopředu. Já nevím teda o ničom. No. A žádný barák mi nikdo bourat nebude. No a co proti tomu uděláte? No budu se s váma soudit. Se mnou ne, my jsme jenom firma, která má na starosti demolici baráku. A já jsem se s váma právě potřeboval domluvit, kdy se vystěhujete. Jo, no? Já se budu stěhovat. No vy se budete stěhovat samozřejmě, no já se stěhovat nebudu. No to, na to zapomeňte na tohle. No ale počkejte, tam jsou dva baráky, že jo, pokud se nepletu. Jeden. Jak dva? No jeden takovej rozestavěný, aspoň to tady mám napsaný, a druhý je hotovej. Tak ten hotový právě potřebujeme dát pryč a ten rozestavěný, co máte vedle, jo, ten si můžete nechat. Jo, a co mi dáte za to? No nějaký peníze, já nevím, to už si potom musíte vyřídit s katastrálním úřadem, že jo? Já mám tady dovodat na 4 miliony na tom teď jsem to převáděl na vnuka. No. A vy mi tady budete bourat barák. No tak vám ho zbouráme, no tak to se nedá nic dělat, že jo, dálnice je dálnice. Nic. No a do toho baráku, co je vedle, se nechcete přestěhovat, třeba to by nešlo. Kam? Do toho baráku, co je vedle, co je rozestavěný. A tady žádný rozestavěný není. Není, takže ten už je taky hotovej. No který vy myslíte? No, 119/1, mám tam napsáno, že jsou tam dva domy. Jeden, že je hotovej, druhý, že je rozestavěný, že jo? Ale to není pravda. Ne? A jak to vypadá teď momentálně? Teda já mám možná nějakou starou mapu nebo starý výpis od vás. No od nás nemáte žádný výpis, to tady máte katastr, který teda to vede, ne? No jasně. Ale já tu žádný rozestavěný barák nemám. Ano. Mám tu stodolu, ano. Starou, která je tady od 64 let a ten barák taky 64 let. Aha, a v té stodole byste nemohl bydlet? Jo, tak tam můžete jít vy do stodoly. Ale proč, ježišmarja, mám jenom za povinnost bourat váš barák, o nic jiného nejde. No tak bourat mi sem nepůjdete, to bych vám měl postřílet. Jako čím mě chcete zastřelit? To pane, nelezte vůbec. Pane, já konám jenom svoji práci. Helejte, my já tam jsem ho poctivý barák koupil. Mhm. A nebudu se tady dohadovat s někým, že mi zbourá barák. My tam máme přijet 19., což už je v pondělí. Ale mi je to jedno, kolikátýho je. No dneska nevím, kolikátýho je, ale v pondělí je 19.1. My tam máme přijet normálně s traktorem a začít nějaký úpravy dělat okolo vašeho baráku. Já vás sem nepustím, poserte se třeba, ale já vás sem nepustím.